My sice jsme tady v garáži, ale máme stažené dveře a ne až po zem, je tady průvan, já jsem před chvíli dostal tak obrovskou křeč do nohy. Já ti můžu říct, že jsem chytil takovou rýmu. Že jsem panu pěkně musel zdrhnout. Já jsem dostal takovou rýmu, že jak kdybych propil